Já vás vítám u dalšího videa na hru Far Cry 3 a teď se nacházím něco jako v takové vesnici, ale jako měl by to být jako nějaký taky tábor. Ale v tom rozdílu, že tady ten tábor je o něco větší, není to jenom takováhle budka. A ty na mě tady nepořvávej, hej, když mám jméno, jo. Jsem spolu husy nepásli. Tak a je tady obchod, ty vole. No jasný. Takže my určitě chceme si koupit, jelikož na to máme, tyhle. Zarábáme pořádně, jasný. A jo, odstřelovací pušky. Tady je tady ta. A ta je úplně cute. No a co jsem to chtěl? Máme ještě něco v těch speciálních? Jo, tady je akorát ten bík. Ten trháč teda. Ten vektor. Ten jsme měli. Ale vyměnili jsme si to za tady tu vlastně zbraň, takže to vypadá úplně taky božsky. Potom tady ještě toto, ale to si teď kupovat nebudeme, protože myslím, že nějaký vojáci snad i mají, takže bychom si ji mohli i ukradnout, ale to bychom měli dostat i zdarma, když budeme nějaký ty vysílací věže ještě dělat. A počkat, máme vestu? Jo, tu máme na 100%. Tak, teda tu odstřelovací pušku. Měli jsme doteďka tady tu, ale už jsem trošičku na ní tak nějak jako zvyklej a je čas na změnu. Takže můžeme tam dát tlumič, prodloužený zásobní výkon, různé optiky. Takže tři doplňky tam můžeme dát, což je super. Tak dáme si to semka a zbyde nám vůbec na to, jo, zbyde penízky, aby jsme měli, jaj, no tak tady to je dražší, tak to bude asi lepší, že jo, teoreticky, ne? Tak, prodloužený zásobník tam dáme taky a dáme tam ještě tlumič a teď je to úplně amazing a ještě tam dáme nějakou barvičku na to, ale jakou? Já jsem rád na takový, mám rád docela takový i ty pastelové barvy, takže bychom si tam teoreticky, já nevím, mně se nejvíc líbí. Oh, toto se mi nejvíc líbí. Takový, nevím, výrazný je to. Tady toto působí na mě trošku nudně teda. Nevím, zelená taková vyblitá, potom toto, nevím, toto se mi líbí asi nejvíc. A tak záží. Každému se líbí něco jiného, že? A tak mně se toto fakt páčí. Tak toto. A ještě si to můžeme také přiblížit o jedno, jestli to chápu. Jasný. No, vypadá to, že jsme vybavení. A proč jsem zrovna tady? Tady vysílací věž. A u toho rovnou stanoviště. Takže kde je? Tamhle je. Auto je super, ho. Oh, boží. Tak, ale vypadá to super, tyve, já mám rád takovýhle barvičky. Ne takový vyblitý, ale takový jako, ty vole. Tak jo, tak tam jedeme aspoň autem. A potom teoreticky bychom z té vysílací věže mohli tam doletět. Na to stanoviště. Já se jako soustředím na to, abych to tady uřídil, protože normálně bych tady z útesu nechtěl slítnout. I když jako ono by se teoreticky dalo vyskočit z toho auta, rychle si aktivovat ten letající oblek a trošičku někam doplachtit, jestli se to povede, nevím. Každopádně jenom teorie. A ale prachy. Tak, dobrý, tady nikdo není. Já je, to já jsem úplně nepoznané. Jak jsem zvyklý, že občas někde jsou v tom červeným, ale to bylo na tom druhém ostrově, takže kdybychom jim takhle hodili šutr. Takto a takto, protože bychom se přes ty bedny také nedostali k němu. Takže by to nevyšlo, tebe si okrademe. Můžeme rovnou okrást jenom ty, co jim dáme likvidaci. Když jako prostě zezadu hezky obejmeme a jo, řekneme čau čau.
A... Co? Slyším tady něco? Jej, a teďko to začne být úplně takový zajímavý. Tady ty vysílací věže, to je vždycky takový hádanky, jak tam vylézt. Tak, teď musíme tady také skočit. Teď. Nevím. Asi tady tudy takhle. Jo, tudy asi takto. Jo, jasně. Pak, ale vidím tohle. Ještě jsem koukal, jestli tady není náhodou nějaká truhla. Tak to by bylo. Potom tady. No tady je taky super místečko. Tady co otočíme, jasný. Tak, joj. Hop. A... Ježiš, teď musíme také sem dolů. Jo, už to začíná být takový zajímavější, ty vysílací věže. Už to není takový jako jenom furt, jenom po schodech nahoru, tak a dokola. Jako to máte v různých panelácích. Tak jo, tady už nic jiného není. Tak si rovnou sundáme rušičku z toho a máme další kus odhalený. Tady byl závěr i na tady tu jeskyni, takže bychom si teoreticky mohli ještě zajít do jeskyně. Tady je rovnou relikvie, ale já jsem si myslel, že dostaneme tu i tu zbraň jako u těch vojáků, ale houby, rovnou to dostaneme z toho stanoviště. Po stanoviště vysílací věže, mě už si to úplně plete. Tak, nové zboží v obchodech. Počkat, tam byla ta odstřelovací puška, kterou já jsem kupoval. No tak úplně levaso normálně. Tak, poletím správným směrem? Jasný. Tak, roztáhneme ruce a letíme. To je tak úplně super. Škoda, že jsme to neměli na tom druhém. Ježíš, rychle padák. Tak my už jsme tady vevnitř, takže si rychle označím to, co tady máme. A tady další. Ty se hlavně moc neotáčej, protože to by bylo zlé a dopadlo by to s váma zlé. Tady rovnou u toho poplachu stojí tři. Ježíš, tady je těžkoděnec. Taky označíme. Tyhle zase auto. No dobrý, to odjíždí. No totiž většinou jako sem ještě přijde auto, takže se ještě tady nevýší počet o 2-3 lidi. Takže je to takový víc drastický. Tady se dostaneme nahoru. Tady jsou schody. Doufám, že se tady ten neotočí. Ježíš, ale tady ten nás uvidí, že jo? Je to tak? Ne? My tě chceme jenom... Ne, otáčej se. Čekat, rovnou tady byla nějaká bedna. A vůbec nevím kde. Tak, ty bys byl, trošku tě očoupneme, ať nejsiš tak na kraji. My si toho nevšimli. Tak, tamhle... Si to zneškodníme. Jo, neslyšeli to? Dobře. Jo, to byla truhla. A... No. Vypadá to, že jsme žádný podezření zatím neudělali. Ale tady ještě je, tyhle poplacha, ty mě sere. Protože ono to tady to už nesvítí, tam to taky nesvítí, a tady ještě jo. Jo. Do prdela. Do
se neotáčej, neotáčej se. Tady ty nejde odtáhnout, no. To je logicky, no, protože jsou těžký jako hovada. Ježiši. Rychle pryč. Jo, je tady taky. Kam dřív? Oni si to všimnou asi, co? Já nevím, jestli i na toho těžkohoděnce se udělá ta řetězová likvidace. To si vypneme. Jaj, tady ještě jeden. Vůbec jsem si ho nevšimnul. To je přesně ono, když si je všechny neoznačíte, tak to je potom jak takový překvapení. A ty si to všimneš. Ne, to by už kamínek nezajímá. Tak to by bylo, ještě že to takhle ještě vyšlo. A. Tak, kde mám rychle odstřelovačku? No, střílí to úplně super. Ježíš, ať se mne najížděj. Tady zase luk si dáme. A ježiši. Zase nějak rozeběhnul. Tak to, ty se otoč rychle. Okay. Tak, to je také. Zezadu a mělo by to být. Ne? Ještě jeden je někde? Do prdele, ale kde? Já vůbec o něm nevím. Ježiši. To nejsou oni. Ale já nevím, možná bude v baráku, já nevím, sedět. Ne? Nic? Ale tak to... Jaj, tamhle je. Asi. Doufám, že to je hlava. A je to, že? Tak toho jsem si fakt nevšimnul, no. A tak mohlo mě to napadnout, že tady nahoře ještě něco bude, že tady to nebude jediný místo na kemping. Tak jo, máme to. Tady to si přebijeme. A tady někde munice úplně free. Takže si to vezmeme rovnou. To víš, že jo. Tak, a já nemusíme si vůbec kupovat munici, tady je to už uvnitř. Což je super, protože jsme utráceli prachy i za munici. A teď už nemusíme. Ta paměťovka, toto. Tak, a nám se teda odemklo toto. Za to vysílací věž. A ještě toto. No, tak to teďko nepotřebujeme. My si zatím necháme to, co máme. Co je? Tak, koukneme se na dovednostní bod. Máme nějaký? Máme. Kam si tě strčíme? Šacování. Při obírání nepřátel u nich najdete více peněz. Jasný. Give me money. Tak, hotovo. Kam musíme teďkon? Musíme sem, takže si zajdeme semka. A co pro nás bude mít sam? Sám sem, nevím. Nebo sem, tam. To je to vypadá na Marianu.
zase. Takže nejenom u Vase na ostrově se pěstuje, ale i tady u Hojta. Že bychom si zase vzali plamenomet. Uvidíme. Už to páně jsme hezky vybavení. Můžeme jít hezky do toho. It's a pirate. Attack Hoyt's drug fields. They have rigged bombs. He disarms them. Okay. Ready? Blitzkrieg! Seriously? No to teda, ty seš hochu úplně blázen. Tak, to je ještě něco na obrání? A tu je. Ty bedničky mě nesklamou nikdy. Tak co? Jdeme? Jseš ready? There's been a fight. Yeah. Hoyt will send dogs to clean out the bodies. Great. Abel disarms the bomb. Cover me! Počkám, jestli neškodíme bombu? No tak, co ještě sneseš, tyvo? Kolik nábojů? Jojojojojoj. Jej, jsme se tady zasekli. Nesnáším tady ty. Pyrotechniky. Ukaž se trošku. Neříkali, že sirky nepatří malým dětem do ruky? Je, promiň. No a to přežiješ. Vidíš, ne, snesl tolik. Kolik ty. Tak co je? Budeš něco dělat, nebo já nevím. Jaj, ty jsi rychle utekl, protože tady hoří. No jo, brácho, za to ale nemůžu. Kurku jeden ušatý, dělej. Co máš to? A, trolička, jdeme. O, jasný. Kde další? Tu je. A tak to zkusíme normálně radši. Tak, to by bylo další. Další. Ježiš, vás tady je. A další. Další. No, já jsem prostě amazing. Tady jsou další, ale. Kastej, počkám, no. Jako jestli tady to bylo všechno. Já to nechci zakřiknout, co? Jej, auto ne. A tak to nejdůležitější je pryč. A to druhý důležitý je taky v hajzlu. Co je? Já tady vidím někde snajpera. Už ho vidím. On viděl i mě, ale jenom chvilku. Tady tam vidím další, co? Tak tady už se nevyplatí snajperka. Co tady bouchlo? Grant po nás někdo hodil? Ježíš, kolik toho vydržíš?
A. Jsem namířil a hned lava. Tak jo. A tak tady to si převezmu milé rád. Tady jsou výbušný barely zároveň. Koděnec. Neházejte granáty. A ty nejsem úplně připravený. Počkat, co to slyším? Ne. Ale jo, dobrý. Kde je? Co, máš to? Někdo je, ne? Wunderbar. I will tell Hoyt that you work with me. It should grease the wheels, yeah? But I still need the roll sheet. Yeah, back to that. I had a flash of where it might be. By an abandoned mining colony in the gorge. Okay, I'll check it out. Be sure to take a picture of the guilty ones. A to víš, jo. A vypadá to, že s ním čourem bude tady ještě jako super mise. Mi tady padají FSK, jako proč? Nechápu úplně. Počítač na to mám libovej úplně. No a teď je to zase super. Tak halo. Tak se tady ještě trošku okrademe. Protože teď bychom měli dostávat více peněz. No, a jak je to daleko? Přes 1100 metrů. Takže bychom si tam mohli... Tady tábor. A tady hned stanoviště, takže si dáme ještě stanoviště. Jo, to si dáme. Tak tady nic není. My bychom si třeba jako mohli dokoupit vestu nebo něco takového, ať jsme ve fullu. Ono je to ale hned tady blízko, takže stejně zkusím označit také z dálky. Jo, tak asi ne. Snaha byla. Tak, normálně by nás na Vasově ostrově už odhalili. Jelikož jsme teď jako jeden z nich. Už pro ně nejsme vůbec důležitý. Ovšem, kdybychom se zvykli úplně do naha, ježišmarja, tak to by nás úplně hned odřídili. Co je? A teď nejsme vůbec jako nějak to... A tady dva hrajou. Já nevím, jestli těžkohoděnce bychom mohli jako z vody to zlikvidovat. Ježiš. A toto vyšlo. Rychle půjdeme pryč. Rychle pryč. Ježiši, co je kluci? Co je kluci, kruci? Tak vy si stopněte, otočte se. Tam, ano. Tak, a tak by to šlo, co? Ne? Rychle, přemýšlej, jak to uděláme. Tak to? Joj. Už mají trošičku rychlejší pohyby. Jaj, my nemůžeme za boudu. Do prdele. A na schody už taky nemůžeme.
Tak, ty pojď dolů. Tak tebe trošku obtáhneme, jestli to půjde. Ano, půjde. Tak, ještě tam je někde jeden. Tak, jsme stihli. Ještě zbývá poslední. Teďkom otočí, je to prdel, co? A je dobrý. Dobrý, máme to. Tak, hotovo. Budeme se tady podívat do stanoviště, jestli tady máme zase nějakou kartu nebo tak. Jelikož nemáme teď vysílací věž, tak se nám to teď neukazuje na mapě, jestli tady něco je nebo ne. Tak toto prodáme nedůležité. 399 dolarů. No, už to začíná být jako lepší a lepší ty peníze. Taky jsem rád, že máme úplně všechno vylepšené na maximum, že můžeme to plně využívat. Jako 10 000 místo peněžence. To je docela luxus. No, 44 dolarů, to jo, jsme dostávali na tom prvním ostrově. PZero špil. Ty vole, už mluvím jak Němčour. Ne, já nesnáším německý jazyk. Tak vezmeme si tady auto, ale kam je musíme ještě nejdřív? A ono už je to blízko. A tak si ještě půjdeme sem. Vysílací věž je vždycky dobrá. Oblek nám mladí k snajperce. Mám žlutou snajperku, mám žlutý oblek. Úplně super. Krásně jsem to vyladil. Ježiš. Takže by tady byla nějaká jako cedule, třeba slepá ulice nebo něco takového. Tak já mám tady potom uprostřed těch 360 km za hodinu. Ta počkat, něco zkusíme, jo? No. To bylo úžasný, co? A vím. To bylo úžasný taky, dobře, tak ne. Ještě jednou. Doprčit. Skoč. No. Tak on spadneme zase dolů, budeme zase tady na začátku, ne? Tak, kudy teď kon? Tudy. Oh, ježiš, mám se naskočili dolů. Čo ti jebe? Tak, tady ještě. Tady nahoru. Tady jsou hned schody. Super, schody mám už rád. Schody mi chybějí. Ježíš, to snad ne. Jo, dobrý. Chytil se. Kolikrát někdy se stane, že u toho žebříku stojíte a on se stejně nechytí. Na tož tam, na toho skákat. Tak jo, to bychom měli a
Jakým směrem musíme letět? Někde tam tím, jo? Takže... Ale tak mohli bychom ještě semka, když už to tady takhle máme. Můžeme tam doletět? Můžeme. Úplně super ten oblek. Fakt je strašně super. Šetří nám to hodně, hodně času. Ježiš. Ne. Hlavně mě nesestřel. Co je? Kabel jeden skurvený. Tak jo, my si tady půjdeme nahoru hezky. Tak, označíme si to všechno. Říkám všechno, a ono to stejně nebude všechno. I toto, i když je to úplně nepotřebný. Tak, hele, pesaní. No, a mělo by to být všechno. Takže se koukneme tady hezky na vyhlídku. Nádherná. To vám povím. Tak, a toto uvidíte stanoviště v dalším díle. Takže se mějte hezky a v dalším díle zatím. Čau, čau.